Hej, debile. No. To nepůjde vidět. Ej, nežerte, jak je to nezažeru. Niky. Počkej. O, tady je mrtvý zad. To je moravcová. Čekaj, aj ta Teliror. El Patramová. Ježiš, zpráva. Taky máš přáteli? Jo. Tady je to co jsem si chtěla. Já jsem chtěla rukou švihnat, vole, a tady zeď prostě. Jo, to vím, že tak se zdí. Crazy. Если кто-то чего, будет тихо говорю. Да, просто. Ты серьезно сдаться? Да держи. Вообще, на честно, надо. Если ты пушки держишь. Ау. Почки. Почки. Ну, то она еще. Fuck. Lady Gaga. Proč bys nemohla? Že se vrátíme ráno. Však už je ráno. Ticho, kolik je? 4:45! To půjdeme dneska do ložnice. Půjde. Ty říkám, pojď ven, vole. Co uvidíš, když půjdeme potichu? Já se umím ovládat, jo? Když to fakt chceš, tak se umím ovládat. Jsi si neskutečně ovládat, to neřeš. Když půjdeme potichu, zavřeme potichu, tak je to úplně potichu. A když půjdeme potichu, tam někde, tak je to potichu. A když půjdeme potichu, tak je to úplně potichu. A už nevím, kde je potichu, takže jdeme potichu. Takže jak to myslím. Ne, když půjdeš potichu a otevřeš potichu, tak to bude potichu. Když tak budeš řvat, tak všechny zbudíš a nebude to potichu. Ne, počkej, nech se na mě. To mi jdeš. Dívej, jo. Počkej, vnímej. Ne, počkej, to nevím, jestli to vstávám. Já ti říkám prostě. Vypadáš jak kráva. Díky, to jsi strašně milá. Já vím. Kolo!
Zítra! Ne, vole, nebuď sračka. Ale to zítra už je dneska, takže. Dobrý den. Stejný jsi. Kolik je? Až se už tak před minutou se stala. Furt je půl 20. Je to zdravý, ale víš, kolik je 6?